Listopad využíváme na výlet do přímořského polského města Gdaňsk. Z Prahy hodinový let zvládáme bez komplikací. Následně přes aplikaci se taxíkem za 56 zlotých dostáváme do prvního ubytování téměř v centru města. Ráno se probouzíme, koukneme z okna a vidíme, že počasí pro výlety není nejlepší. Protože tam co? Bydlíme na ulici Dugie Ogrody, kde čele nakupujeme nejen ke snídani v marketu s logem Berušky nebo hned ve vchodu rychlou kávu v Žabce. Celý apartmán nás pro tři dospělé vyšel v přepočtu na jednu noc na 1100 korun. Rávno to máš nejradši, víš? Majestátní město Gdaňsk je jedním z nejstarších a největších polských měst. Za svou unikátní atmosféru vděčí dlouhé éře polsko-německého soužití, jež měla za následek vznik architektonických skvostů starého města. Vydáváme se podél řeky Motlavy až k vyhlídkovému kolu, kde vidíme velký název města a zvedací most. Sychravé počasí nás namířilo k občerstvení v podobě teplého svařeného vína a čaje. Přejdeme na druhý břeh a v blízkosti nacházíme rybí restauraci, kde využíváme čas na oběd. Ryby jsou výborné a posilněni se pěšky vydáváme do muzea druhé světové války. Líbí se ti to? Je to bájo? No, taková ale výstavka, co? Výstavka. No, a nosíš se krásně? To teda je, jsme na výletě, jupí, utíkáme. Jupí, jupí, jupí. To není výlet, to není výlet. No, jdeme dál? Tak jo, tak jdeme dál, jup. Pěkný pápa. Jedná se o moderně vybudované muzeum. Expozice je chronologickým průřezem od předválečného období, včetně Mnichovské zrady přes průběh až po konec války. Aniž bychom to plánovali, na místě zjišťujeme, že každé úterý je vstup zdarma a nic jsme nemuseli platit. Srdcem muzea je hlavní expozice o rozloze téměř 5000 metrů čtverečních, což z ní dělá jednu z největších výstav prezentovaných historickými muzeji na světě. Nachází se 14 metrů pod zemí. Je to příběh o tragické zkušenosti druhé světové války, o její genezi a důsledcích, o obětech a pachatelích, o hrdinech i obyčejných lidech. Návštěva muzea byla na několik hodin a po odchodu již byla venku tma. Jsme zpět na již osvětleném nábřeží, kde vidíme historický kolotoč a v pozadí velké kolo. Podél řeky nás lákala odměna v podobě drinku v restauraci amerického stylu. Večeři si obstaráváme v Biedronce, kde kupujeme chlazené filety z tresky. Uvaření používáme pánev, na které rozpustíme máslo a filety jen posolíme. Výsledek je překvapivě nad očekávání. Další den jdeme přes zelenou bránu podél dlouhého trhu do starého města k fontáně s bronzovou sochou boha moře Neptuna. V blízkosti nás nalákala cukrárna a naše malá cestovatelka si vybrala k mlsání smetanovou trubičku. V blízkosti máme nový cíl v cihlové bazilice na nebevzetí Panny Marie. Interiér nás tolik nezajímá a tak za 16 zlotých za osobu kupujeme vstup na vyhlídku. Vyšlapujeme oba každý s námahou potemnělým schodištěm na mohutnou 82 metrů vysokou věž. Ty bou čubrnět babička s dědou, veď kam jsi vylezla? Ano. Ty jo. Takhle vysoko. Tržnice se nachází v budově z roku 1896. V dolní části je mnoho malých obchodů většinou s masem a uzeninami. Zdelé dvě úrovně zabírají především obchody s textilem. Přesouváme se 11 km na odlehlejší zajímavost v přímořském přístavu. Poloostrov Westerplatte. Dějiště první invaze druhé světové války, jež nyní připomíná 25 metrů kamenný monument sestavený z 240 žulových bloků. Běžně z centra města sem jezdí loď. Bohužel za nás linka nebyla v provozu a zpět jsme se vydali autobusem a jízdenku zakoupili přes aplikaci, jak dojede. Dominanta celého přístavu a symbol starého města je u řeky Motlavy středověký starý žuraf, starý jeřáb. Nejstarší dochovaná budova tohoto typu v Evropě, postavená v půlce 15. století. Do výšky 11 metrů zvedali lidé až 4 tunové náklady.
Na letišti si vyzvedáváme auto na 3 dny, hodně podobnému jako tady. Nakupujeme zásoby a jedeme na sever. Zastavení máme v častém cíli letních dovolenkářů v blízkém přímořském městě Sopoty, kde máme procházku podél písčité pláže na Velké Molo. Vstup je již po sezóně bezplatný a míříme až na necelých 500 metrů vzdálený konec. Racek dělá jako baba. Ano, jako Ježí baba. Prohlédneme si ještě křivý domek s již spící nejmenší cestovatelkou, aby nabrala síly do dalšího cíle v podobě akvaparku Reda, který se nachází půl hodiny jízdy za Gdyní. Zajímavostí akvaparku je jistě bazén s pozorováním žraloků ve velkém akváriu. My dospělí zkoušíme větší část kluzavek. Většinou jsou přístupné od 7 let, takže s malou jsme mohli na říční expedici a nejvíce radosti udělali z kluzavky pro nejmenší v Pirátské zátoce. Rodinná vstupenka na 3 hodiny nás vyšla na 160 zlotých, což vychází na necelých 900 korun. Poloostrovem Hel projíždíme až do místa našeho spaní v městečku Jastarnia. Apartmán je nad naše očekávání vybaven navíc o podkrovní pokoj a další možnosti zábavy v areálu je dětská hernička a krytý bazén. Následující den se vydáváme několik kilometrů zpět, abychom navštívili vojenské objekty, takzvaný skanzen fortifikace z druhé světové války. První bunkr má název Zaragoza, druhý postavený na pláži dostal jméno Sep, do kterého lze volně vstoupit. Netradiční plážový objekt nám ukazuje, že v létě zde užívání slunce musí být hodně dobré. Úzká a dlouhá kosa Helu je místem, kde polská armáda kladla nejdéle odpor německé agresi. Stejně jako zde Němci, kteří tu vybudovali největší baterie na světě, dokázali bojovat až do 11. května 1945. Dramatické okolnosti připomínají četné pozůstatky obrany a těžké výzbroje, které jsou i po více jak 70 letech působivě rozmístěny v lesích a na plážích. Na konci poloostrova již v městě Hel jsme přijeli k Kutské zátoce, kde přímo na pláži objevujeme starý vrak lodě ORP Grom. Jednalo se o původní sovětský torpédoborec sloužící v polském námořnictvu, který byl částečně demontován kolem roku 1977 a potopen jako součást Vonolamu. Po dobrém obědu v podobě ryb jsme zamířili k moři na promenádu a navštívili takzvané fokárium. Foka polsky znamená tuleň. Záchranná stanice podporuje ochranu a záchranu tuleňů. Stanice pomáhá také mláďatům, která lidé najdou zraněná nebo opuštěná na pláži. Když zesílí, čeká je návrat do volné přírody. Zároveň slouží jako výzkumné centrum pro poznávání těchto savců. Opouštíme poloostrov Hel a míříme na letiště. S tou míjíme atrakci, která přes léto slouží jako kukuřičný labirint s výstavou vysloužilých letadel a další techniky. UFO tam je dokonce. Půjčené auto sloužilo parádně. Oprava tohle sloužilo parádně za necelých 700 korun na 3 dny. Mluvící šmoulinkou v letadle výlet do Gdaňsku končí a už jen odhalíme našeho dalšího pasažéra. Jsi neslyšel? Miminko jsem slyšel. No. Takže máme očerného pasažéra navíc. Zas to nepochopil, ty vole. Jo, takhle kecáš. No. Ne, fakt jo. Tak hezký, gratuluju. Děkuji. Miminka, ty vole, černý pasažér navíc. A víte co? Dítě.